strkat za mnou ten les smíčců a já tam jenom mama. Jo? A jelo to. Já si myslím, že... Kluve, máš řidičák? Mám, ale nebudeme o tom hovořit. Já budu úplně kreten v tomhle pořadu. Ne, nebudeš, to není tímhle pořadu. Tak dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu Replay Tutorial v nové sestavě. Co nás dneska čeká? Dneska jsem si pozval Flafa, což je ilustrátor, ale zároveň hlavně tvář Twitche roku 2022. Extrémně ukacený týpek, ale strašně zábavný. Takže nás čeká dlouhý den? Takže nás čeká hodně dlouhý den. Tak jdem na to. A bude spoustu bonusového materiálu na YouTube. Jdem na to. Dnes k nám do studia Replay Tutorial zavítal hudebník, ilustrátor a tvář Twitche roku 2022 Štěpán Páťal. Já bych si řekl, že jsem spíš tvar Twitche než tvář Twitche, ale vítám samozřejmě u televizních přijímačů. Vítej tady u nás ve studiu. Děkuju. Prosím tě, ty hlavně působíš teďka na Twitchi, protože jsi taky tvář Twitche. Jak dlouho už tam působíš a co tam děláš? Na Twitchi jsem asi rok. Jsem asi rok na Twitchi. A jsi už tvář Twitche po roce. To nevím, jak to je, jako já nemám to měřítko, takže já nevím, jestli je to jako rychle nebo pomalu. Já si myslím, že to je dost rychle. Tak, asi ne. Když se lidi rádi koukají, tak proč ne? Co streamuješ? Díky čemu jsi prorazil do té tváře Twitche? Co to bylo? Co streamuju? Já streamuju to, co mě zrovna baví. Takže já streamuju všechno možné, ale neumím říct, jako, že jsem nějaký variety streamer nebo takhle nějak to pod to schovat, protože já streamuju, začal jsem streamovat své kreslení, své ilustrace a dost často streamuju s mojí ženou a dost často dělám svůj talk show. Udělal jsem si talk show, protože jsem mi dal, že málo mluvím a pozvu si tam vždycky nějakého hosta a toho hosta nepustím ke slovu. Takže máme... talk show. Ne, je to talk show. Tam vždycky mám slavný lidi, co poslouchají, jak mluvím. Dokonce ty tam máš prý simulátor, flight simulátor, kdy prostě cestuješ po Evropě a lidi cestují. Já necestuju po Evropě. Dobře, tak celosvět. My letíme přes celý svět. To mě to napadlo, protože už když jsem byl malej, a hrál jsem jako ty hry, takový ty klasický počítač, tak jsem si dělal, že někam cestu. A já jsem si, když vyšel v ten nový flight simulator, tak tam je celá země koule udělaná naprosto do detailu a je to úžasný. A já jsem si říkal, co kdybych to tak jako zkusil, jako se někam tak jako podívat. A lidi, co mají rádi jako statistiky, třeba na Štonda, udělal tabulku a spočítal, že nám to bude trvat rok a půl, než to obletíme. Za první cesta byla z Olomouce do Splitu. Teďka to budete stříhat, jenom vám to řeknu. Ze Splitu do Dionýzu, z Dionýzu na Krétu, z Kréty do Káhiry. Z Káhiry jsme letěli do Jordánska. Few moments later. V Kuwaitu jsme měli drobnou celní problém, protože pod sedadlem číslo 8 zapomněl jeden náš člen tlačenku. Much later. A Indie, tam to bylo velmi zajímavé. Jak ty vlítáš do Indie, tak vidíš to vrásnění té litosférické desky. One week later. Z Lukli jsme letěli do Lhasy. Lukli, já už to nedávám. Už to třikrát zapomněla, kde všude byli. Nechápu, jak se můžeš celý pamatovat, ale dobře, ty zeptám se jinak. Co jsi měl ze zemáku ve škole? Jedničku. A když se zeptáme na tvář Twitche, jak jsi to prožíval celý? Jaký to bylo? Já jsem to prožíval úplně jako zvláštně v tom, že jsem si to vůbec nepřipouštěl. A pro mě zásadní na Twitchi je neměnit se a nedělat jako, že nepřizpůsobovat se těm škatulkám, co se ode mě očekávají, čímž uznávám všechny, co toto dělají. Jo, to je v pořádku, ale já do dneška třeba neznám takový ty zkratky. Takový to kikv, pog a tak. Já vždycky to jako, když to někdo dá, tak já jako řeknu, a tvářím se jako, že to jako je dobrý a nevím, co to znamená. Jo? Ale zase naštěstí Twitch není to, čím se já živím, jo? Twitch není rozhodně, já nejsem žádný full-time streamer, není to nic, čím bych se jako chtěl živit. Já se normálně živím tancem. Tak. Ty tancuješ profesionálně, že se živíš? Já se živím tancem, tanec je to, co mě živí a všem jsem fakt dobrý. Dostaneme ukázku nějakou? No, já nevím, jestli můžeme po tobě chtít, abys nám něco ukázal. Samozřejmě, pokud máme dostatečně širokou úhle kamery, můžeme ukázat. A v tomhle problém není. Ne, já se živím jako tancem, protože máme se ženou taneční školu a tam funguji jako ředitel. Někdy mě moje žena Míša ráno budí a říká, stávej, Štěpo, musíš do školy, já nejdu.
musíš. Ještě 5 minut. Ještě, musíš, jsi tam ředitel. Je to takový, taková smutná chvilka. Jako. A pak jsem jako ten hudebník. Já jsem za svojí ženou, když jsme spolu randili, tak jsem za ní chodil na tu hudební konzervatoř. A já jsem byl vždycky takový stejně nesmělej, jak jsem teďka. A tam byli vždycky jako specifičtí lidi. A potkal nás tam chlápek a on si tak furt vytrhoval fosil. Takhle divný, takhle vytrhával fosil. A říkám, přišel, a vy tady jste co? A já jsem si myslel, že to je nějaký jako uklizeč nebo tak něco. Říkám, já tady studuju kazu. A on se na mě tak podíval. My nevíme, že tady máme kazu, to byl ředitel. A my jsme se od té doby strašně zkamarádili. A on mi říkal, že já jsem ten jich kazuista. Kazuistika je úplně něco jiného, jo? Ale že jsem ten jich kazuista. A já jsem dokonce na jejich pak maturitním plese jsem zpíval Bohemian Rhapsody s filharmonickým orchestrem. Ale já neumím zpívat. Mně se líbí, jak se vždycky k těm věcem dostaneš tak náhodou. Ale jo, přesně, no, že někde ten přirozený talent se prostě najednou se objeví tam byl a ono prostě, to funguje. Teďka za mnou ten les smíčců a já tam jenom mama. Jo? a jelo to. Jo? Fluffy, já tě na chvilku zastavím. Jsi strašně ukecený, chápu to, máš toho hodně co říct, ale potřebujeme tady ještě stihnout jednu sekci. Bizár týdne. Máme to době vyloženě šitej na míru. Bizár týdne, ano, ale... prosím tě, normálně si vybrali prachy na speciální tušku. Ale... jo, znáš to, máš spoustu tušek na stole, tušky pořád znám. Musíš to obměňovat. Zbytečně moc věcí. Takže nikdo vymyslel, spojili se chytrý hlavy a vymysleli jednu unikátní tušku, která je magnetická. Magnetická, ano, tuška. Ano, tady ten hrotík, tak ten je, kamaráde, ten je magnetický, ale přitom píše a kreslí. Máš tam více nástavců, který to není už tak jako zvláštní věc. Ono, já jako ilustrátor vím, že existuje tuška, normální lidi víme, že je grafitová, ale ono se kreslí jako stříbrem. Když si vezmeš stříbrnou tuhu, tohle je podle mě ono, kreslí to stříbrem. Ale nekreslí to na látku právě. No tak... právě, že to je stříbro. Tak to bude ono. A stříbro jako takový se používá, když chceš, aby se ti to nelesklo. Když kreslíš grafitem a tak s tím zahýbeš tím papírem, tak se to leskne. Ale stříbrem, když kreslíš, tak se to tak se nedělá, že se to leskne. Že to tak teď nás úplně rozsekal. Já se omlouvám. My jsme na to koukali jako na úplnou blbost. Já se omlouvám. Ale to je dobře, ale prostě ví, že se to na to jako používá. On se na to používá. No. A tady tohle to jako že může být docela dobrá věc, protože když chceš najednou jako máš rád ten svůj úchop, tak chceš najednou to, ne, je to blbost, uznáme, jako buď budeme mít tady to nebo toto, ale jako co dneska jako není. Tak Fluffe, máme tady hru na tělo. Ale. Co pak to asi bude? Je to hra, podle který máš svoji přezdívku. Wormsy. Ale vy jste sehnali ty staré, krásné, kostičkaté Team 17 Wormsy? No, jsou Team 17, jsou kostičkaté, když to hodně přiblížíš, a jsou starý asi 2 roky. Ajajaj. Takže vymyšlete si barvičky, jo? Co chcete být? Zelený, červený, modrý? Já chci být zelený. Zelený, ty budeš? Já budu červená. Tak já jsem modrý. Mod máme tady free for all, takže každý sám za sebe, jestli se spiknete, je to na vás, ale nesmíte to dělat. A ty to nějak moc dobře umíš? Ne, já to hraju poprvé. Ne, tady to zelený ne... hraje. A co mám dělat? No, hrát. Čím se mydli? X-kem. To je modrej. Bum. Já jsem modrej. Prejště mu to nepodel. Já jsem ještě neměl ani možnost se nějak bránit. A je to, a je to. Boggy for the win. No, jo, ano. Ještě víc, ještě víc. Drž to X-ko. Pořádně a pust. Dobré. Ale tak, to já vůbec to nechtěla za to můžu volat. My jsme se mírně přepočítali. Ajajaj. Zaobávám, že tohle bude jasný. Ajajaj. Ajajaj. A takhle vy se v replay chováte k hostům. Takhle vy se v replay chováte k hostům. Já jsem tam milá. My to máme jako hodnej policajt, zlej policajt. Aha, no ale ty mě trefili zatím oba dva policajti. O co hrajem? Jo, já jsem tady někde. No, o co bychom si mohli zahrát? Kdo vyhraje, tak? Kdo prohraje, kdo vypadne první, musí říct oslavnou báseň na prvního. Oslavnou báseň? Jo, jako rychlou oslavnou báseň na to, kdo je první. Ty krásou, možná použij nějakou naváděnku, ale máš 10 sekund na to. A jak skočím? Ačkem. Ačkem? Ty zmáčkla X-ko? Ajajaj. Já jsem se snažil zabránit tomu celou dobu, aby ses nesejmula sama, ale... Proč jdeš po zeleným?
Já jdu po modrém, no, já se snažím nejblíž. Mířit nahoru. Ten je nejblíž, ale. Ale mně se líbíš ty tam nahoře. No to nesejmeš ani omylem. No dostat ten ucestu pro to, trošku se to podemu zapsáslo. Ale mohlo to tu vyštrat. Teďka tenhle ten zelený má prach v oku kvůli tomu. Do prčice, já jsem dřevo. No. Výborná práce. Tohle bude ale dlouhá hra. Jakou ještě další by bylo, kdyby nám vybrali Monopoly, podle mě, ale jinak už si neumím se stavit nic. Dostihy a sásky by možná trvalo. Já jsem dostihy a sásky, mě ještě teďka moje žena dluží nějaký prachy. Z dostihu a sázek. Já hraju hrozně agresivním způsobem dostihy a sásky. A tohle bylo velmi strategické. Ajajaj. Protože to půjde na mojeho červíčka. Já jsem si říkal jako dobrý aim a potom aha. Tak a užij si to. Můžu to zmáčknout já? Ne. Nádhera. Ale máš ještě exkluziv. Druhý. Já vím, mám ještě jednu a ta bude oslavná. A ta je oslavná, sleduj. Počkej, já jsem místo toho skočil do té jamy. Tam budu lepší cíl. Nevadí, ale oslavnou stejně vystřelím. A je to. Bravo. Pojď. Krásná práce. A ty půjdeš. Moment, a to trefíš. Trust me, I'm engineer. Okay. Trust me, I'm engineer. Ale on se zajímal tu kvantovou fyziku, vypočítal to, jo. Trošku špatně. No, nikdo jsme nečekal, že by se to mohlo stát. Já jsem myslel, že ten vítr byl tak dobrý. Co to vymýšlí ten kluk? Letí on nás, hází banán. Yeah. To má dokonce, on má dokonce replay. Tutoriál. Mu to ještě nám to ukáže, že tak to bylo hustý, že nám to ukáže ještě jednou. Ano, tak to takhle jsme byli poníženi. Ale tady ten byl jako hrozně málo zraněn, já jsem doufal, že naopak ale on to byl hrozně málo zraněný. A mám to. Jo, tak já házím holy banány a ty jdeš svatý granát, tak. Ale víš, že se ti skutálí, když to blbě hodí. Já tam vypočítám. Dobře, kvantová fyzika, už to ano, tady kvantová vidí. Fyzika. Ano, opět v akci, tak uvidíme, jak bude úspěšná nyní. Já si myslím, že je čas kontaktovat vyrátora, ať je to přeuší. Co tam sakra bylo? Co tam bylo? Ten jeden pixel té mapy, ze které se ti tam odrazilo. A to bylo stejně jak předtím. Konec, a to byl tvůj poslední. Nebyl ještě vám jednoho. Vkládáš báseň. Ale já první to netrefím. Padne dolů, první to dám, dobrý. A jo, trefím. No. Nádherná navigace. Krásný, on se neutopil. Proč se neutopil? Tam ještě jsi Ježíš? A není. Ale náš by se utopil a umřel na more ještě. Ano. Já tam vyletím jetpackem. X-kem ho použiješ a potom jenom lítej, jo? Nemačkej nic. Dobře, jdu sem za ním a... Jo, ale ti to nevyplácáš? Co to? Dobrý. Ale ty jsi měla jeden život. On mi to... Ty jsi měla ten jeden život. To byla nejhorší hra Wormsu. Tohle byla nejlepší hra, tohle byl nejlepší, pojď. Takže já jsem tady zašmejde, že jsem se snažil to vyhrát, ale vy jste se ve zkušenosti zabili oba dva sami. Takže na mě špatný stavo. My jsme se zabili, jak nám výborně poradil. Jak jsi nám výborně poradil, tak to tak nakonec dopadlo. A to nebyla moc hezká báseň. A já ti složím oru. Víš to, já můžu udělat jako repovací bubny. Aha. A ty budeš do toho repovat. Oh Joe, let's go. Jo, Šimon. Občas je fakt mimo. Ale pořád je dobrý. Tak ho bodej. Mortal Kombatu. Yeah. Šlapni mu na patu. To není hodně. Podej pospátku. To jsme zvládli, pojď. Výborná práce. Já myslím, že to bude nějaká odlevná oda. Po natáčení zakládáme kapelu. Ano, poprosím postprodukci trošku zvýšit basy. Tohle byla moje první opěvná oda, co jsem dostal. Poprosím trošku zvýšit basy v postprodukci akorát, jo? OK, máme tady opět závody v Hyundai. Já se hrozně omlouvám za to, že jsme tě do toho museli dostat. Jsem připravený. Ale vypadá, trvalo to hodinu a půl a 4,5 lubrikantu a jsem tady vevnitř. Dobrý, ale čeká tě jedno zahřívací kolo, další 3 budou už na ostro. Nejrychlejší kolo se zapíše tady do našeho skóre a podle toho, jak se umístíš, tak tě tam napíšeme. Ano, zůstaneš navždy. Já jdu navždy tam být. Tak je to simulátor, když... Mohl by mi někdo přijít, kde je brzda? Já jsem nenašel brzdu. Já jsem mačkal něco, co nebylo brzda. Je ta druhá, jsou tam dva pedále. Jsou tam jenom dva pedále. Dobré. Brzdí. Brzdí. Klufe, máš řidičák? Mám, ale nebudeme o tom hovořit. Má se plyn a brzda mačkat stejnou nohou? Má, ale můžeš mi říct, jak se tam vlezou? A jedeme. Ty ale dobře. Nebudeme se bát. Klufe, jako dost dobrý. Nebudeme se bát. Ale.
Co jsi se smíklo? Ale jako, jdeš jinak skvěle, výborně vytahuješ zatáčky, podřazuješ ty právě na to, aby si to rychle vystřelilo tam tak jako... No a občas to budeš lehoučkou s kratkou, ano. To není zkratka, využívám celou trasu. Nebojím se. Já s odhodláním hledím vstříc a očekávám oslavnou fotografii v cíli. Když hostesky již chladí šampaňské, aby oslavili můj triumfální návrat do pedoku. Já to zase zaškyt zapomenu. Až to třetí kolo bude dobrý. Já si na ně zase zapomněl. Ach, bože. Hele, ne, pohodě, Jakub to minule bral tak, že prostě všechno byla zkratka. Ale. Ale tak vidět, že ten řidičák fakt máš, protože... Já mám i na autobus. Ty máš i na autobus? Jo. A proč jsi potřeboval řidičák na autobus? Mě bývá v autobusu špatně. A když tak to chceš řídit sám. Ne, já když věci řídím, tak mi není špatně. Ale ještě mě nikdy žádný autobusák nepustil řídit. Již připravujte chlebíčky. A fotografii. Ano, je to tak. Teď jsem to vzal šířej, než bych měl. Ale Stálo nás to vteřinu. A je to? To nebylo předposlední kolo, ještě jedno. To nebylo. To je špatně počítaný. Ale to je poslední, kamaráde. Máme to tady. Minuta 52, 496. To nebylo špatný kolo. Tak já ti gratuluju tady tomu. Děkuju. Já tady budu muset zůstat na furt už. No, já jdu pro nějakou lžíci, počkej. Asi jo. Lžíci, lano a čtyři lidi. Vítejte v sekci Boomer Gaming, kde hrajeme hry s naším boomerem Michalem Suchánkem. Ahoj. Ahoj! My jsme naposledy hráli hororovou hru, ale už jsem oťukanej, v pohodě. Michale, hele, máme tady pro tebe připravený... Promiň, to mě tak jenom napadlo, že je oťukanej. S tebou bude náročný natáčet, já to cítím. Já to cítím taky. Bože, máme tady, hele, slyšel jsem, že máš rád závodní hry. Ano. Takže tady máme Hot Wheels. Ano. A překvapivě tam budeš závodit s autem. Ano. Oba víme, že to není úplně ty vole závodní hra, že to nejsou úplně auta, ale zase nějaký příšery na kolech. Mně se zdají, že mají docela kolečka. Teď jsem řekl, příšery na kolech. Já budu úplně kraten v tomhle pořadu. Ne, to nebudeš, to nezměníš, to není tímhle pořadu. Hot Wheels, hochu. Tohle asi ještě pamatuju, když to byly počítače a pouštělo se to opravdu. No já taky. Matchbox. Já jsem to vždycky chtěl, ale mě to rodiče nikdy nechtěli koupit. To za tebe to ještě taky, takhle jste hráli ho? Ne, já jsem to nikdy nehrál, jenom existovaly ty autíčka s tou dráhou, že to jsi mohl koupit, co ti mohli dát rodiče k Vánocu. To vidíš, já myslel, že to jako je záležitost, že už tohle vy mladý jako nemůžete vůbec znát, tak to je super. Myslíš, že si pořád ještě Susan Palec, ne? To ne, no teda možný to je, jako to nesouvisí s věkem. Jestli to není palec ty vole strejdy, tak proč ne? Jako bajíry ideálně. A jedem, akorát, že nevím, kde plyn! Já myslel, že znáš závodní hry. Hele, to dojedeš. To je pohodička, koukni na ty lemry pomalý. Oh-oh. Všichni ti ujíždějí a nevíme, jaký je reset button. Co, no tak, nebudu první. Tohle to je ten boomer gaming, který jsem si představoval, že tady budeme natáčet. Když podržíš Y. No. Yes. Myslíš dát reset? Nebo... Ty nemůžeš být zříčen, když řekneš, když podržíš Y. Já bych byl rád, kdybys to tady jako aspoň... Dobře, kde je vříčená celý... lékárna? To jsou 3 nebo 4. No. Spoustu lékáren. Mm-hmm. A ty tam chodíš proč do lékárny? Co pro tam... prášky, ty vole. Jo, a teď tě zabiju. A kde je vříčených porodnice? Tam není porodnice, tam je jenom nemocnice. Takže ty vole, ale jestli tam chodíš rodit? No v Praze. To není možný. Ale Moravákům. Ne. Odkud tě táta? Proč si myslíš, že jsem z Moravy? Odkud tě táta? No tak... Odkud tě? Oba dva moje rodiče jsou z Prahy. Jako bez zestrandy. A kde pracovali? V Praze. Dobrý muž. A jezdili někam na víkendy. Kam jezdíte po Praze? No asi jako klasická dovolenka prostě u moře, ne? Kam jezdíš ty o prázdninách? Jezdíš o prázdninách? Ty do toho, kam já zjišťuju, ty vole, odkud seš? Tak já mu tady odpovím úplně na všechno, potom, co je ti do toho? No je to divný. Ty jsi nepříjemný, jako když ses natáhnul na ledě před tím Mercedesem, ty jo. Jo? To bylo jenom prostě, hej, piči vole! Zas, to je mimochodem legendárka jako prase. Piči vole, ty snaj, to není možný. Já jsem se o tom musel podívat, když jsem sem šel, ty, abych viděl, co nás čeká. Hele, ty nejsi poslední. Ty jsi actually druhej? Potom, co jsi tam vyštípal a stál jsi tam jo, na místě? A potom, co celou dobu tě vyslýchám ještě a dávám pozor. Ale tak uznávám, jako, že řízení ti jde? To je řízení ti jde? Tohle... Ty jsi se možná dojel i autem, ne?
Vyber si, hele, jakou trasu chceš zajet. Takže hrajeme tu stejnou trasu jako předtím. No, tak teďka ale jde o to, o vítězství. Jasně, teďka chceš být úplně první. Co máš rád za písničky? Já tak poslouchám nějak tak všechno. No, co třeba? Hele, Electroswing třeba mě přijde hrozně dobrý. Jo, ale konkrétně jako zpěváky jako, vyloženě. Jako, no. Ale to zpěváky, tak je vždycky posloucháš Jožka skupinu, Černý, ne? Říká ti to něco? Kdo? Jožka Černý, byl Moravák. Ne. Krištof skupina, co? Znám, ale neposlouchám úplně. Ty jo? Ne, já určitě ne. Já jsem z Prahy. No co posloucháš ty? Já ti nebudu říkat, ty jsi u výslechu. Dobře, takže ty jsi se narodil kde? V Praze. Dobře, a jenom protože v Říčanech nebyla porodnice, jo? Že jako maminka, protože to na ní šlo a vezli jí z Říčan do Prahy, jo? No, nevím, jestli jí tam vezli, spíš ona tam tak jako se nechala odvést. Teda, co okay, to v tom rozdíl? Že jí tam táta potom odvést. No, a to je furt stejný, ne? Prostě jeli z Říčan do porodnice do Prahy. A do který? Ty víš, jaký porodí? No, někde vím, na Praze 4. Na Praze 4. Na Praze 4. To jo. Tam je v Podolí. A ano. Tam je ano. Primář. On pochází z Ostravy. A jsme doma. Už si na to kápnul. Tak já celý život mi všichni říkají, to, odkud mám ten přízvuk. Sednu si s Michalem na 20 minut a už vím. Říkají ti to všichni, odkud máš ten přízvuk, že jo? Jo. No? Jo, říkají mi to dost často. A já jim pořád vysvětluji. Co na Moravě říkají? Moravský kamarády. Na Moravě, tak ty mi říkají, že jsem jasný Pražák. Ty jsi Pražák jak poleno. Já ty vole, no, myslím, že ti na Moravě spíš říkají, ty, proč děláš, že jsi na nás zapomněl. Ne, na proč Moravě, se k nám nehlásíš? Ne, na Moravě se mě ptají jenom, proč si nedáš s náma další lampu. To jsou jediné otázky, které na Moravě dostávám. Jseš první. A? Piješ, Michale? Kdy? Jako normálně. Alkohol? No. Ne. Ne? Strašně málo. Takže hulíš? To už taky ne, člověče. Takže ty už, tobě stačí se svetovat z těch prášků, co kupuješ v lékárně a to stačí? To jsem neřekl. Kdyby se dalo svetovat z prášků, co se kupuju v lékárně, ty vole, jsem tam non-stop. Já myslel, že jo. Že jsou nějaký recept, ty, že jsou nějaký sedativa pro koně a uděláš... Sedativa pro koně se asi dolů prodává v lékárně. Já jsem je nikdy nescháněl, já nevím, kde se prodává. Ale tady je někdo zkušenější. No ahoj. Prosím, pokračujeme dál. Michale, děkuju. Omlouvám se za všechno, co stalo a co hlavně bude. Nech si ne z toho nedělej, ty vole, to se zlepší. Konečně začal být kontaktní taky trochu. Rufe, máme tady hru na pravdu. Pojďme říkat pravdu, protože miluji pravdu, chraň pravdu. Dobře, budeme tomu říkat radši rychlá pravda, jo? A. Jseš na tohle ready? Jsem já potřebuji na záchod, musíš fakt máknout. Makám, ale snad bude tvůj dobře. Něký řekl silnější než moje výřečnost. Jdeme na to. Jakou rebelskou blbost si udělal jako teenager? Já se strašně rád sázím a já vždycky to prohraju. A já jsem jednou prohrál sázku, to jsem bylo už 19 a měl jsem řidičák a prohrál jsem. Lupe, já mám jenom jeden močák a chci ho mít ještě do důchodu. Musel jsem ujet autem 100 km po kruhovém objezdě. 100 km po kruhovém objezdě? Po kruhovém objezdě. A to byla největší rebelská blbost? A tak točila se hlava potom. 3 slova, která tě snadno popíšou. Jenom 3? Dobře, 3 slova, které mě popíšou. Musíš to prostě vybrat, tu správu. Šarmantní, krásný a sečtělý. Jdem dál. Jaký nejhorší nákup si kdy udělal? Koupil jsem si takovou tu slízovou kuličku, co si koupíš, jak to hodíš o zem, ono se rozplpne a pak se dá jako dohromady. Nefunguje to na namalovaný strop. Tam už se stane, ne? Nefunguje to na namalovaný strop. My tam máme do dneška. Co je nejhoršího si o sobě slyšel a nebyla to pravda? Že jsem volil SPD, ale to se tam asi nebude hodit. Jaká je tvoje nejhorší vlastnost? Moje nejhorší vlastnost je... Kdybych to měl říct krátce a neměl to dál rozvádět a neříkat to nějak květnatě, tak je moje nejhorší vlastnost, o které nerad hovořím, je ta, že se neumím rychle dostat k jádru věci. Děkuju. Shrnul jsi to, jak jen to šlo. Věc, kterou jsi zkusil a už nikdy nechceš zopakovat. Ježdění na řetiskovým kolotoči. Tomu mám malý příběh. No pokračuj. Ten ale musím říct. Já když jsem byl malej,
tak jsme obdivoval všechny, co jezdili na řetiskovým kolotoči. A my jsme tam jako chlapci šli, bylo nám tak 6 let, dostali jsme od maminky ty penízky, tak 10 korun ty lístky a čekali jsme až na konec, aby jsme tam byli sami a řetiskáč byl jenom pro nás, jo. Zaplatili jsme si ten řetiskáč, jo, a koupili jsme ty lístky a teďka jsme tam nasili, zakurtovali jsme a rozjeli jsme se. A kutálili jsme se. A furt to bylo. A my jsme si říkali, to je strašně dobrý, že to jako nám nejde tak dlouho. A my jsme jeli tak dlouho, že už se nám jako bylo fakt zlé. Někteří aj nás jako zvraceli, ono to blinkali bokem z tohoto. To trvalo prostě 3/4 hodiny. A ten chlap, co jako obsluhuje ten řetiskáč, tak on umřel. Co? On umřel v té kukani. Ale tak od té doby nemá... Nesmějte, to je vážná věc. To byla poslední věc, že co jsem chtěl udělat. No, ale od té doby už nejezdím na řetiskáč. Co máš rád a co ostatní nemají? Nebo takhle, co máš rád, ale ostatní nemají? Co já mám rád, ale svůj zpěv. Předveď. Dobře. Máme 8 minut čas. Prosím, zkus to nějak stručně. Dobře. Open your eyes. Look up to the skies and see, I'm just the poor boy. Postačilo, dobrý, chápeme. Poslední otázka. Jakou nejšílenější věc si udělal pro peníze? Učinkoval jsem v Replay. V Replay tutoriál, mimochodem. A to by bylo vše, dámy a pánové, pro tady ten díl. Vejít se nám toho tady nevejde, ale máme spoustu bonusů na našem YouTube kanále Replay. Pro dnešek se mějte dobře a zatím čus! Ahoj! Hotové! Tak to je pro dnešek celé. Nezapomeňte si zkontrolovat odběr tady toho kanálu. Můžete samozřejmě ohodnotit tady to video dobře nebo špatně. A budeme rádi, když se nám vyjádříte, co se vám líbilo, popřípadě nelíbilo, dole v komentářích. Tak se budeme těšit a uvidíme se zase příště. Ahoj! A máme tady jedno slovíčko na závěr. Štěpo, už víš, co je to kekv? Nevím, já to furt nevím, co to je kekv? To je totiž jedno slavné, legendární video z jedné talk show, kde pán s masivním knírem se začal hrozně zuřivě smát a dostalo se to až na Twitch. Aha, já si myslím, že to je taková ta zelená žába. Ale žáby přece dělají kvá. Aha, a pán dělá kekv? Pán dělá kekv. More you know.